Nový kousek od firmy Kershaw se jmenuje Federalist. Má to něco společného s americkým duchem, ale to my Češi nemusíme rozebírat, tomu my nerozumíme a necháme to těm Američanům. Nás může zajímat jenom to, že to je takovej kompaktní, pěkný slip joint, double detent, jo, správně to říkám, dvojitá zarážka, se vám zastaví v tom úhlu zhruba 90 stupňů, to je příjemný, a potom v tom plném otevření 180 stupňů zhruba. Hrubá mikarta, zelená, čepel CPM 154, teda prášková verze oceli 154CM. Předpokládám, že tomu tak je. Je to akorát do ruky. Krásný, široký clip point, takže velice praktický nůž. Jednak nebudete mít potíže s nějakýma restrikcemi ohledně pojistek. Možná ani dílky ne, že by možná přežil i nějaký to německý pravítko, i když těžko říct, já jsem ho neměřil. Čepel 8 cm, kolik máme tady měřáček. 8 je tady, odtud. Je to tak, je to těsně. Já si myslím, že by to prošlo. Jo, určitě. Když to ten policajt nebude vidět, že se čepel zavíracího nože měří od čepu, ale bude vám měřit přesně jenom dílku čepele, tak projdete tak těsně, přesně. Takže i to. Takže výborný nůž na cestování. A zvlášť s tou širokou čepelí, to je skvělý na zpracování potravin. Kvalitní nerezová ocel. Štíhlej kompaktní nůž. Rukojeť akorát do ruky. Výborný EDCčko. Cestovní. Celkem je robustní, že tady je i ocelová kostra. Pěkný a skoro bych ho netypoval na Kershaw.